17. listopad, 17 hodin a 17 minut přesně. Třemi sedmnáctkami si Brno připomnělo 30 let života ve svobodné zemi a také oběti represí nacistického režimu. Připomínky totalitních dob začal svým projevem děkan Filozofické fakulty. A přesto nejsme spokojení. Často nesloucháme osobám, které se řídí heslem rozděl a panuj. Na náměstí Svobody přišli vzpomínat podle odhadu organizátorů asi 2000 lidí. Tak svoboda pro naši zemi prostě znamená hodně a jako jsem ráda, že tady sešlo tak strašně moc lidí a že jsme to mohli takhle všichni jako kolektivně vlastně znovu jako prožít. Já jsem se zúčastnila lampionového průvodu, protože si myslím, že je důležité si připomínat ty události, co proběhly. Myslím, že svoboda není samozřejmost a tak jsem se chtěl přidat tady k těmhle lidem a připomenout si, že těch 30 let, co uplynulo, tak se musíme snažit o tu svobodu. Po proslovech, ve kterých řečníci vyzývali k dodržování ideálů demokracie, vyšel z náměstí Svobody i každoroční lampionový průvod, který vede přes místa a budovy, u kterých se psala historie československého státu. Průvod organizoval nadační fond studentů Filozofické fakulty Masarykovy univerzity. Právě se nacházíme u Filozofické fakulty, která je jednou ze zastávek průvodu. Poslední zastávkou je Kraví hora, kde si účastníci zaspívají hymnu českou, slovenskou i studentskou. V letošním roce to bylo složitější, jelikož jsme nevěděli, kolik přesně lidí se účastní. Jestli nám tady nabíde právě naopak více lidí než obvykle, že se odpojí, anebo lidí bude méně, protože zůstanou na tom náměstí. Promuny TV, Jan Mikulášek a Jana Drápelová.